Energie s námi, přátelé. V tuto chvíli v podstatě děláme už druhou řadu, protože pět kousků v první řadě máme. A teď děláme druhou řadu. A ta první řada je samozřejmě jednoduchá, spodek, protože vyvrtáte a našroubete do jednoho panelu, ale tady potřebujeme, aby nám jedna lať držela hryšek spodní řady a spodek horní řady. A tím pádem, jestliže máme 120 šrouby, tak je to v pohodě, protože lať je 6 a na každou stranu může koukat 3 cm. Takže my jsme vlastně vyvrtali. Vyvrtali jsme dňurku a prošroubovali jsme šroub do toho panelu a zároveň ho necháme koukat ty 2,5 až 3 cm s tou hlavou. A ten horní panel, tak už je v panelu, takže panel se neodklopí a ještě ho necháme koukat zhruba 2,5 až 3 cm. A my v tom horním panelu uděláme tímhletím úžasným vrtákem, který má průměr o malinko větší než je ta hlava, uděláme díru. Uděláme v té lajně díru, já když tak přijde, kdyby měl ještě dvě ruce, tak bych to zvládl, ale zkusím vám to ukázat, protože a horejšek a spodek panelu, vidíte, je tam hrana. A my v té hraně se musíme trefit a udělat tam dvě dírky a ty dvě dírky si vlastně potom nasuneme na ty dvě hlavy těch šroubů. To je celý ten fígl a vlastně ten panel bude dole uchycený jedním šroubem nebo dvěma šrouby, který drží i spodní panel, budou držet i ten horní panel. Takže nic složitýho na tom není, vesmír mi k tomu udělal nějakou přípravu, když jsem si šel zameditovat a vysvětlil, jak by to mohlo probíhat. No a takže to takhle děláme. Můžete se třeba zeptat, jestli neztratím záruku na paneli, když je provrtávám. I to se může stát, ale vězte, že v těch panelech jsou díry, jsou samozřejmě zevnitř, v těch lištách, ale z mýho pohledu na funkčnost to vliv nemá, takže pokud by na funkci rostlináře to vliv nemá, takže pokud by panel nešel a byly v něm 4 dírky v rámu někde, tak si myslím, že vám to asi uznají. Horší by bylo, kdybyste udělali díru do toho samotného z panílku solárního nebo někam, kde jste to odřeli. Jinak prosím vás, ze zadu toho panelu je vrstva a ono vypadá, že jako nepoškrábat tady to. Tohoto trošku, když se poškrábe, ani nevadí, jako to, když z druhé strany to bílý poškrábete, tak to tomu panelu daleko víc ublíží, než poškrábání ze předu. Je to zvláštní, bylo mi to takhle vysvětleno, tak to tak dávám k dobru dál. A v podstatě toť asi ode mě v tuhle chvíli všechno. Takže jedeme dál, do latě jsme udělali díry a potom se, když tak udělá ještě video na to horejší, tam to prostě uděláme, jak to vyjde. Ale jedná se o to, že vlastně my už podle toho tu lať doladíme, jo? Ona to není lať, ale je to lať, ale i tak my tu lať podle toho doladíme, jo? Takže, přátelé, mějte se krásně, energie s námi, sluníčko už nám pomalu zapadá. No, taky už je půlka listopadu a pozítří má napadnout sníh, takže já doufám, že zítra ještě sfoukneme, pomůžete mi tady s tím a sfoukneme ještě druhou stranu. Ty videa trošku zdržujou, ale chci vám to natočit, takže máte to ode mě a pak už se budeme jenom dívat, jak na to chumelí a jestli ten sníh sjíždí a schválně se těšte na to.